Je to asi nejvíc akční film o vymítání, který jsem viděla. Za mě to byl takový superhero movie v přestrojení, ale užil jsem si to. Mě vlastně překvapilo, že celý film je dost dobrodružný. Já musím říct, že nemám rád horory a děsí mě už jenom ukázky na horory, ale tohle jsem zkusil a musím říct, že to prostě bylo boží. Herecké obsazení musím pochválit hlavně hlavního herce Russella Crowe. Měl fakt jako charisma a té postavě jsem fakt přál, ať přežije. Russell Crowe je fakt média. Nebyl tam Russell Crowe, tak je to úplně jiný film. Mně se extrémně líbila postava hlavního hrdiny, který dokázal kombinovat tu komedii dobře, ve chvíli, kdy to bylo jako vhodný, a tu vážnost té situace. My nightmare is France winning the World Cup. You can't hide behind your jokes forever. Chtěla fakt jsem jako měl strach, což jsem nečekal, že tohle filmu budu mít. Na začátku jsem nedával pozor a pak už v tom ke konci už to bylo fakt dobrý, takže jsem už dával pozor, tak už jsem byl jako full focus. Ještě teď se klepu. Bála jsem se, že se budem velmi bát a nebylo to podle mě úplně také lokace, ale bylo to velmi příjemné tou atmosférou. Já jsem milovník hororu, takže za mě to bylo fantastický a po dlouhé době jsem říkala, že to byl film, který stál za to. Přišli jsme o 45 minut později, tak no, ale zbytek filmu mě hodně bavil a jo. A bavila mě i soundtrack, že byl takový devadesátkovej a že to vlastně si to udělalo takovou půdičku pro pokračování. Takže já jsem velmi mile překopená a tento film doporučuji. My faith does not require defense.